Kategorie 7-8, první rozdíčka, první skupina. Vilém Sokol, TBMX Pardubice, Matěj Weiss, Bikros Klub Žepy, Jakub Švárc, TS Slovan Bohnice, Jan Kracík, BC Benátky, Matěj Bukla, Tufir Team, Max Bartovec, BMX Bílina a Krištof Kotás, Bikros Klub Žepy. Takže první místo 95, Krištof Kotás, Bikros Klub Žepy, obrovský náskok. Pak tam máme 19, a to je Matěj Bukla, Tufir Team. A pak tam máme trojici závodníků, která bude ještě soutěžit o to, kdo dopadne na to třetí místo. Takže na třetím místě 7, na čtvrtém místě 31, to znamená Vilém Sokol. A špatně jsem si přečetl číslo, takže to je asi někdo jiný na tom čtvrtém místě. Ale první tři místa jsou jasný. Čtvrtý místo jsou Žepy, to znamená buď Matěj Weiss. Takže Matěj Weiss, čtvrtý místo. Takže první místo, stále velikánský náskok, řepský závodník 95, Přištof Kotás, druhý místo 19, Matěj Bukla, Tufir Team, a pak nám tam zahvíždějí zbytek dávů.